hráčích chybí. Když tak se slyš, tak se představte. Jo. Ne, to je aha. Check press agency. And the question is, did you bring the complete team, or are you missing some players, or you know, he's actually asking the question about the squad for tomorrow's match. Yeah, the squad is almost full. A couple of players that haven't been played the last 2 months, they're not in it, but the rest is ready. Jsme téměř kompletní, nehrají pouze ti, kteří nehráli v několika předchozích zápasech. A ještě teda můžu si doplnit, jak jsem v jednom zápase dostal stoper černého, tak jestli to je ten and the red carded guy? Yeah, of course, he's out. Yeah, ten je mimo, nebude hrát. Next go. Jak podrobí jen sport? It's a sport. Sport press. Sport. Mě by zajímalo, What kind of knowledge about Jablonec team do you have? We've seen them play on Sunday, last Sunday, and watched them a lot on the video. So I think we have a good picture of the team. We know it's going to be a very hard game for us. So. Tak on si myslí, že má docela dobrou představu, vychází z video záznamu zápasu se Spartou a myslí si, říká, že čeká vlastně těžká práce, těžký zápas. Čím byš takhle těžká práce bude spočívat? Where do you see the difficulty or the hardness of the tomorrow's match? I think they have a very compact team. With a lot of experience. Že ten jablonecký tým je kompaktní, má tam celou řadu zkušení. And the discipline of work hard, 90 minutes. A 90 minut tvrdě ten tým pracoval. So it's going to be very important for us to do the same, to be very disciplined and compact as well, so we can. Pro nás to znamená totéž, musí být disciplinovaní a tvrdě pracovat. That we can come to chances and to get to take them in when they're unbalanced. Abychom využít každé příležitosti, kde prostě unbalance znamená, že prostě taková disharmonie v tom týmu soupeřovi. Mluví o Jablonci. OK, thank you. V podstatě sportce, tak já bych se obou pánů zeptal, jaké jsou ambice jejich týmu v této soutěži. It's a sports CZ server and the question is what kind of ambition do you have in this European League competition? Our dream is to come to the group stages. Tak náš cíl je probojovat se do skupiny. Okay. Já si teda můžu asi jít na pana trenéra, s čím přijel Jablonce, s jakým výsledkem byl spokojený, jestli je to obligátní prostě střelit gol venku. Yeah. The question is what would be your level of satisfaction coming to Jablonec? What kind of result would be satisfactory for you? The result is very hard to say, but of course we want to win the game. Je to but, těžko říci, ale chceme vyhrát. But of course to come from here with a draw and maybe score a couple of goals could be a very good result for us as well because we are very strong at home. Ale za dobrý výsledek bych považoval, kdybychom remizovali, nebo alespoň skórovali, protože si myslíme, že budeme hodně silní. Zajímalo by mě, jestli nebo kde vidí slabiny v Jablonci. Where do you see the weaknesses or weak points in Jablonec team? I don't want to tell. Na tuto otázku neodpovím. Tak. Bych se zeptal hráče, jestli on má nějaké zkušenosti s českým fotbalem, jestli už proti českým týmům hrál. The question is to the player, whether he personally has some experience with the Czech football or Czech players. I've never played
Ne, nikdy jsem nehrál proti českému hráči. Oni Aha, tak on teď mluví o Božkovi Dočkalovi. To jsem měl druhou otázku. Is was the second question. Jakým reprezentantem českého fotbalu Božek Dočkal je? Jak asi zřejmě How do you judge him? Božek Dočkal? You know what kind of player? You know, representing Czech football, he's a good player. Offensively, very good. He's a good shooter. Scores goals. Je to velmi dobrý ofenzivní hráč, je to dobrý střelec. But you have some trouble with defending. Ale má problémy s bráněním. Tak ale myslím, že byste se hlasil, že? Jablonec zkoušel, that you are very good at counter-attacking and set pieces, but you have some weaknesses in the defense. Do you agree with this? When you, yes, yes. That when you are defending set pieces, your problems. Do you agree with this? I don't think so, because we have almost not conceded goals in the set pieces. So we have a very strong team in the set pieces. We have last year we scored 21, 22 goals and conceded 12. This year I think we have 8 or 9 goals scored and 3-4 conceded. So I think I don't think that's. Pro vás, teďka hodím do češtiny. Tak otázka byla taková trošku popíchnutí, že se kolega myslí, že mají slabiny v defenzivě, a on si myslí, že ne, že a dokládá to výsledky, které mají, ale 24, 12, že měli jako aktivní skóre. Takže on si to nemyslí prostě. And also we scored 3 of the goals against Debrecen, on set piece. Nezapomeňte ty 3 góly. Debrecen. Já bych na to navázal, jak moc velkým pozbuzením teda bylo pro mistrů to vítězství. The win 3-0 win the Debrecen. Was it a big push up or how do you think it was a optimistic push up? We had a very bad period in July, in the beginning of July. My jsme měli hrozně špatný začátek července. A lot of injuries. Hodně zraněných hráčů. And we played bad in the first half against the Debrecen at home, but we played a little bit better in the second. A když jsme hráli s Debrecenem doma, tak jsme hráli velmi špatně první polčas. V druhém polčase to bylo lepší. And away against the Debrecen we played really good, I think, and lost home game match as well, so I think we are back in the level. Ale v Debrecenu už to bylo úplně něco jiného. Hráli jsme velmi dobře a to v podstatě pokračuje, takže si myslí, že jsou zpátky jako na svý úrovni, tam to bych chtěl být. Ano, já zkoumám Český rozhlas Czech Radio. Kde je podle nich favoritem toho budu? What do you think? Who is the favorite of this of tomorrow's match? Not tomorrow's match, but two matches. Two matches. Yeah. I think it's a very tight game. With two teams, small teams, one small team in Norway and the same in Czechia. Yeah. So, and no experience from European Cup. About 2 years ago, we had Atletico Madrid. That's the only thing. So, I think it's going to be a very tight game. On si myslí, že to bude hodně těsný, že jsou to vlastně oba podobné týmy. Jsou malí, nemají příliš zkušenosti z hraní v evropských soutěžích, což on třeba dokládá tím, že hráli proti Atletico Madrid. A že to je těsný. If I could have such a radio question, the correct pronunciation of your team is Strømsgodset? Yes. Okay, if I can ask, because somebody asked me, what does it mean? Because you are studying the history of the club. What is there any meaning of the name of the club, or it's just an area? Je to podle teritoria, kde se nachází. Nemá to žádný význam. It's like a quarter of German. Yes. Jenom váš domácí stadion, tam máte mělou trávu, nebude nevýhoda ta přírodní tráva, kde bude hrát tady? We are talking about the pitch, about your home stadium, where you have the artificial grass. And the question was whether playing on the real grass pitch is advantage or disadvantage for you. We have won more games on the grass than
on the artificial grass when you are playing away. So, but of course, at home we have been very, very strong. We haven't lost in 32 matches or something. Tak. So, odpověď zní, že oni to považují za výhodu na svém hřišti, že tam neprohráli už 32 zápasů. Takže jim to určitou výhodu dává. I think the artificial is more like the European matches. It's the good pitches that's going quick and same going artificial. No, on si myslí, že to je podobný, když je to kvalitní evropské hřiště, takže ten pohyb toho balónu je podobný. Prostě že tam je rychlý a prostě že to je rychlý, on to řekl, tak jak to řekl. Prostě asi že to má odskok a tak.